Tak jo, já vás tady vítám. Jak už bylo řečeno, budu mluvit o mikroslužbách, kontejnerech, přidám tam i nějaký další buzzwordy jako DevOps, Agile a podobně, aby to dneska bylo veselější, když je to jako ke konci toho dne, tak ať tam je jako trošku víc pohledu zoologický. Já jsem se i rozhodl, že tuhle přednášku nakonec budu koncipovat, takže nebude úplně dopodrobná technická, ale spíš tam přidám i nějaký takový pohled, s čím jsem se za 2 až 3 roky setkal u klientů a u různých firm ve střední a východní Evropě, když se rozhodli, že půjdou do kontejnerů a mikroslužeb. A snad se to povede udlat i tak, že to nebude jenom čistě smutný, ale třeba najdete i věci, ve kterých se uvidíte a které se naučíte dělat třeba trošku jinak. Tak. Ta první věc, ke který to jako i přichází, tak teďka je strašně nemoderní dělat velké aplikace, které jsou v podstatě dlouho vyvíjené, stabilní, testují se a podobně, ale všechno se snažíme rozbít do nějakých mikroslužeb, ideálně, aby nám to běželo někde v cloudu, část někde u nás, část někde jinde. V ideálním případě tak, jak jsme se dneska už dozvěděli, že nepotřebujeme žádnou CI/CD, že vývojář může rovnou pušnout kód do produkce, prostě aby se nezdržoval žádným jako čekováním a podobně. A bohužel ten trh už jde hodně tady tímhletím směrem. A je otázka, jestli jsme schopní se v tomhle světě udržet v tom smyslu, aby to, co dodáváme a to, co vyvíjíme, ještě bylo použitelné, nějak kvalitní a nějak fungovalo. Tak. Ta evoluce, když začneme od těch mikroslužeb, tak v podstatě tady existovalo něco, co je od Netflixu, což je v podstatě jedna z mála firm, která přešla do cloud only a z hlediska těch mikroslužeb jsou neuvěřitelně daleko, spoustu věcí dělají zajímavě, dělají to asi dobře. Na druhou stranu spousta firm si začala myslet, že je Netflix a bude to dělat stejně, což se ukázalo, že v 10 vývářích nejde. A proč to nejde, si budeme asi povídat dneska. Tak. Ona i ta evoluce toho, co se dělo, tak jak je tady naznačeno, tak na začátku ty mikroslužby v podstatě neměly žádný infrastrukturní requirementy a podobně. Byly to v podstatě aplikace, které se snažily být dělaný menší, uzavřít do sebe nějakou funkcionalitu, ale zároveň se přenášely spousty knihoven, které právě byly schopné sbírat třeba nějaký data pro telemetrii, byly schopné dělat nějakou service discovery a všechny takovéhle jakoby věci. A to všechno bylo vždycky v každé té službě zapečené jakoby vevnitř. To znamená, že pak, když jste v té knihovně, která třeba řeší service discovery, našli nějaký bug, tak nebylo těžké ho opravit, ale znamenalo to redeployovat váš celý kompletní stack všech aplikací. Což se ukazovalo, že není úplně ideální, ne, že by to nešlo, ale jsou s tím určitý problémy. A další věc je, co nastávalo, že třeba vy jste se rozhodli, že budete vyvíjet prostě v Javě, nebo nedej bože v něčem takovým, pak všechny ty knihovny jste si udělali, pak ideálně, jak to dneska chodí, tak jste si koupili produkt další strany, který byl napsaný v JavaScriptu, nebo prostě jste najeli pár hipstrů, který to ještě psal v Golangu, a ty knihovny a ty jednotlivé komponenty, které se potřebovaly do ty mikroslužby, tam nebyly. Protože by znamenalo, je to reimplementovat znovu a připravit ten další jazykový stack. Proto se vlastně přechází vlastně k tomu, že dneska je modernější spíš už dělat tu službu jenom jako business logiku, nebo jít až k nějakému function as a service a podobně Lambda a tady tyhle ty věci. A spouště to nějaký kontejnerový platformě, která všechny ty vlastnosti, které tam byly dané původně v těch aplikacích, k tomu určitým způsobem přidává. Budeme si trošku povídat třeba o Istio, který řeší určitý věci tady z těch všech zmiňovaných a podobně. Tak. Jak to vypadá reálně? Je, jsme si říkali, že ta mikroslužba, že ta síť mikroslužby, kterou vytváříme, takže to bude jednoduchý, že v podstatě každá ta aplikace se rozdělí na několik menších, každá bude mít svoji funkci a bude to spolu nějak komunikovat a postaví to tu jednu velikou aplikaci. Což vypadá strašně hezky na začátku. Reálně to dost často tak, že udláte něco jako distribuovaný monolit, kde všechno komunikuje se vším a ta komplexita těch závislostí je neudržitelná. A to B, který tam ještě je, který moc často jako nezaznívá, je, že když přicházíte do tady toho moderního vývoje, že ulehčujete práci vývojářům. Když se vlastně tady tam, to tady z vás je z vývoje, nebo spíš směřuje k vývoji, a to spíš k operations. To je tak půl na půl. A ono, co se vlastně stane, je, že vy, když seberete tu práci vývojářům, tak to IT funguje trošku jako spojená nádoba a ta práce na té infrastruktury začne být víc, protože infrastruktura toho musí víc poskytovat. A to, co se stalo, je, že se tvrdilo, že vývoj je drahý, vývojářů je málo a podobně, tak se jim prostě ujednodušila práce, ale po těch lidech na infrastruktuře toho já najednou chci víc. A ještě ta infrastruktura má dneska v těch firmách takovou speciální pozici, že většinou je to položka, která primárně generuje náklady, takže se optimalizuje. To znamená, že já po nich chci víc práce, chci, aby dělali kvalitněji, chci, aby inovovali a se budou jim peníze.
což je takový jako smutný, ale je to něco, kam se jakoby směřujeme a no, uvidíme, co s tím budeme schopni dělat dál. Tak. A pak tady ten slide už jsem měl i na Linux Days, který je tady taky jakoby strašně důležitý, protože jakmile se vy pohybujete k nějakým mikroslužbám, tak vy v podstatě děláte aplikaci, která je distribuovaná a komunikuje po síti. A začne se spousta věcí chovat úplně jinak. Za prvý, vy si nemůžete být jistý, že když zavoláte nějakou funkci, takže bude opravdu zavolaná. Když to dělám prostě v rámci jedné binárky, tak mi to většinou jako projde, pokud tam je nějaký zákeřný bug. Pokud to dělám po síti, tak je otázka, co se mi stane, jestli prostě doopravdy se to zavolá, jestli tam budu mít někde nějaký retry, nebo mi něco vrátí pětistovku, nebo je někde něco přetížený a podobně. Zároveň, s čím já musím začít počítat a mnohem víc, je, že já když něco zavolám, tak já ten výsledek nemám i hned, ale mám tam nějakou latenci. A ta latence nemusí být 10 milisekund, když jsem v jednom datacentru, něco takového. Já se můžu dostávat klidně v rámci cloudu na vteřinový časy. Což když si dám zase dohromady za sebe víc takových služeb, tak nechci, aby mi ten call trval 10 vteřin. Když se z vás někdo bude chtít dívat na vaše oblíbené video, tak nebude chtít, aby se mu ty části načítaly 10 vteřin a bufferovalo to. Musí to jít jakoby rychle. Zároveň, co tam je, tak je tam i nějaká propustnost té sítě. Takže já si nemůžu dovolit spát velké množství dat mezi jednotlivými službama, protože tu sítě začnu zatěžovat. O bezpečnosti o tom bude mluvit asi taky trošku víc, že sítě bezpečná není. Dneska bezpečného v IT není skoro nic. Moderní je vzít nějaký náhodný kód z GitHubu a začít ho používat, postavit na tom celý svůj biznis a tvářit se, že je to můj vynález. Případně, co je blíž té ops části, vzít Ansible Playbook z GitHubu a pustit ho jako root na celou infrastrukturu. Samozřejmě se to všechno nastaví, všechno to funguje. A tak dál. Pak, co je strašně důležitý, jsou ty další body. A to je, že ta vaše aplikační topologie z hlediska mikroslužeb se bude strašně měnit. Protože tím, že většina těch firm ty mikroslužby adoptuje tak nějak jakoby v průběhu, tak ty první iterace nejsou úplně dobrý a začnou ty služby měnit, začnou je rozpadat navíc, spojovat a podobně. A pořád se vám vlastně ta síťová infrastruktura a celý ten vlastně aplikační distribuovaný monolit, který tam bohužel vytvoříte, bude měnit pod rukama. A s tím se strašně špatně bojuje, i zejména z toho, že v tu chvilku tam už není jeden administrátor. Když vám historicky nefungoval nějaký PHP web, tak jste věděli, že máte dojít za frontou a servat ho. Tady najednou těch frantů máte 15 a každý řeší něco jiného. A všichni budou říkat, že je to problém toho druhého franty, protože u něj to přece jako funguje. A ty ostatní body, jakože sítě homogenní a že ten trafik je zdarmo, to už asi nebudu vůbec komentovat, protože to je na to narazíte jako velmi rychle, jakmile to začnete reálně používat. Tak. Jak já tady s tím vším bojuju? Většinou nějakou automatizací, že jo? To je jednoduchý. A typicky tady ty slidy jsou částečně braný z toho, co jakoby s prezentem i v Red Hatu obecně kolem jakoby automatizace a podobně. Tak automatizace většinou se děje, když já mám píšu nějaký task, který dělám strašně nerad, tak to prostě automatizuju. Což je strašně fajn, je to ideální, ale kde to nefunguje, jsou právě už ty organizace, když máte víc týmu a snažíte se jako fungovat víc. Protože jak jsme se bavili, tady máme nějaký DevOps sila, tak ty sila se dějou i v automatizaci. A je sice fajn, že Franta má svůj skript, Karel má svůj skript, Pepa má svůj skript, ale dokud vy nejste schopný všechno tady tu automatizaci dávat do nějakého celku a propojovat to, tak prostě máte lidi, kteří se automatizují svoje tásky, ale ta vaše infrastruktura je závislá na tom, že někdo ví, že má někdy spustit skript. Nebo prostě Ansible Playbook, nebo cokoliv. A to je strašně málo. Je potřeba, aby tady tyhle ty lidi spolu začali komunikovat a vytvořil se uvozovkách třeba nějaký katalog těch skriptů, který třeba půjde spojit do nějaký CI/CD pipeliny. A už je jedno, jaká tam bude technologie na pozadí, jestli to bude Ansible, jestli to bude Puppet, jestli to bude nějaký krásný bashový skript, který máme všichni rádi. Ale je potřeba, aby to byl nějaký blok, který jde zřetězit s nějakým dalším blokem a byl schopný centrálně spouštět. To znamená, že já, když budu chtít prostě spustit nějakou moji aplikaci, tak nebudu zakládat ticket pro Pepu, aby mi vytočil server tady pro někoho dalšího, aby mi udal síť, někdo další, aby tam hodil operační systém a někdo další, aby mi tam dal aplikaci, když to může být jednotný flow. A to je jedna z těch věcí, kam se člověk musí v té automatizaci posunout, aby myslel koncepčně, aby doopravdy netvořil automaty jednotlivých lidí, ale vytvářel ten kompletní příběh. Obecně, jak se to dělá, tak typicky pokud jste ve světě Ansible, tak máte Ansible Tower nebo AWX, jak se jmenuje upstream,
Pokud tam máte Jenkins, který je to schopný spouštět, tak je to taky fajn, ale je důležité, aby se tohle všechno spojilo do nějakého jednotného místa, kde ty věci můžete skatalogizovat a co je ještě důležité, můžete ty věci otestovat. Protože není nic lepšího, než když vám padá produkce, někdo vytáhne 2 roky starý skript, kterým to nasazoval, řekne si, že je idempotentní a pustí ho znova. Většinou se zjistí, že možná idempotentní je, ale ten stav před těmi 2 lety byl úplně jiný. A tady s tím je jako potřeba bojovat a tlačit to dál a dál a dál. Tak. A pak samozřejmě přijdou kontejnery. A není nic lepšího, než když se člověk jako rozhodne kvůli tomu, že má 5 mikroslužeb, tak si nainstaluje Kubernetes. A najednou zjistí, protože je to snadný, že prostě pustí nějaký kubespray a ono to funguje. Ale pak přichází spousta těch dalších věcí, jako co to reálně ta kontejnerová platforma je. A těch věcí, které to vlastně řeší a které byste měli mít vyřešený, je strašně moc z hlediska těch mikroslužeb. Když už začneme od těch jednotlivých prostředí, kde musíte běžet, který prostě už nějak máte, tak tam budete potřebovat typicky nějaký Linux, o který se umíte starat. To znamená Linuxovýho admina, který najednou musí začít tušit, co jsou kontejnery, ideálně, co to je Kubernetes a podobně. A aby to celý fungovalo, tak jemu nestačí vědět tohle na té úrovni toho operačního systému. On najednou bude potřebovat, aby se vyrozuměl i nějakému networkingu v tom systému, ideálně nějaký nový software definovaný sítě, o který před životě neslyšel. Pak mu tam přibude storage. Někam ty image musí ukládat nějakého registry. Ideálně z té platformy musí sebrat logy. Což jakoby vypadá jako jednoduchý, ono to nějak půjde a pak přijde typicky takový požadavek, který přichází vždycky na konce, aby to bylo bezpečný. A stavět, když už jenom vidíte, jsme se dostali někam sem a už máme vyjmenovaných prostě třeba 10-15 komponent, který člověk musí používat. A teďka je otázka, jestli tohle opravdu chci kvůli tomu, abych já spustil pár služeb. Protože jakmile půjdu vejš a vejš, a to začne být ještě víc a víc komplikovaný, protože najednou budu řešit, že Kubernetes clusteru mám víc, budu je potřebovat ty aplikace v nich řídit, budu potřebovat řešit nějakou CI/CD pipeline skrz prostředí, budu to potřebovat automatizovat, jak tu build část a ty jednotlivé testy, minulý rok jsme tady povídali trošku o CI/CD, budu potřebovat řešit deploymenty. Teďka ideálně, když těch služeb umí hodně, tak je budu potřebovat nějak katalogizovat, protože když se dostanu do toho stavu, že ty služby mi komunikují spolu, tak já bych měl být třeba nějak otestovaný, že když vydám novou verzi nějaký služby a ty ostatní, kteří s ní komunikují, takže budou to nový API schopný používat, nebo že já neudlám API nekompatibilní změnu. A těch věcí se začne štosovat na sebe víc a víc. A v podstatě to, co je nejhorší, že na trhu podle mě ještě neexistují nástroje, které tohle umí řešit spolehlivě a bezpečně. To, jak to musíte řešit, většinou je tak, že si prostě vezmete 4-5 nástrojů, sami si je zintegrujete a postavíte si nad tím nějaké svoje metodiky a procesy a budete tak fungovat. Začíná existovat projekty, které to jakoby řeší zajímavě, ale všechno je to strašně v plenkách. A samozřejmě, až na konci já se dostanu k těm jednotlivým aplikacím, kterými tady běžej, ale co je problém tohoto všeho je, že já než tohleto všechno vybuduju, tak to může trvat strašně dlouho. A je potřeba být u tady těchto věcí opatrný a občas si třeba říct, že ta moje stará aplikace, kterou jsem prostě vyvinul pár let zpátky, tak je možná dostatečně dobrá na to, abych já si napsal deployment, který to hodí do VMka a krásně funguje dál a nebláznil se vším tím moderním ekosystémem toolů. Tak. Zároveň, když se do tady tohohle z toho rozhodnu jít, tak je potřeba do toho jít rozumně. Protože typicky, co se většinou děje, je, že člověk si nainstaluje novou hračku, teďka se podívá, co všechno to umí, jaký všechny pluginy tam můžu dodat. Takže super, mám tady Kubernetes, tak já k němu přihodím Istio, k tomu přihodím Knative, k tomu přihodím serverless, nějaký Azure Functions a celý to takhle dám jako dohromady a najednou já zjistím, že jenom abych udržel tenhle ten klastr v chodu, tak mi to sežere třeba 10-15 lidí, kteří nedělají nic jiného. A nějak nezbývá čas na to, abych tam měl tu aplikaci. To už vůbec nemluvím o nějaký kapacitě toho klastru, že by tam měly být i nějaký kóry, na které by třeba běžela aplikace a neměly by být jako v minoritě oproti těm platformním. Takže vždycky je potřeba u tady těchto věcí, které jsou relativně komplikované, být neuvěřitelně pragmatický a říct si, co já potřebuji. Protože pokud tu aplikaci začnu řešit jako mikroslužbu, tak občas mi doopravdy stačí jenom pár kontejnerů, který pustím a nepotřebuji vždycky Kubernetes. Občas ta automatizace a jenom troška Ansible je schopná mi zajistit všechno, co potřebuju. A pak samozřejmě já kdykoliv můžu do toho světa jít dál a dál, ale obecně, co je největším problémem, je, že vy nemůžete podle mě nikdy do kontejnerizace bez toho, aniž byste měli automatizaci.
ta automatizace vždycky musí přicházet jako první, protože jenom to, že zautomatizujete ten svůj legacy svět, tak budete schopný adaptovat kontejnery a mít na to čas. Protože tady s tím přichází jenom víc a víc práce a pokud já v sobě nemám tu kulturu té automatizace zažitou, tak se prostě v tom nemůžu nějak zvlášť pohybovat. Tak. A samozřejmě, co ještě jakoby přichází, je, aby se mi tohleto všechno zjednodušilo, tak přišel koncept operátorů a snaha automatizovat celou správu Kubernetes, která reálně fungovat může. Ale prakticky znamená, že já stejně potřebuju mraky znalostí, pak už nejenom o tom, jak funguje ten Kubernetes cluster, abych řešil nějaké jako netriviální problémy, ale zároveň ty automatizační vrstvy. Tedy čím více pohybuju v tom steku ty automatizace vejš, tím mě vlastně přibývá množství znalostí, které já musím do sebe jakoby vsáknout. Tady tyhle ty slidy jsou za ní takový, jakkoliv jsem marketingový, jak mě dám takový jako reálný komentář, protože nic nefunguje jako věc, kterou já vezmu a na mě vyřeší problém. Vždycky ten problém já prvotně musím pochopit a podle toho zvolit ten nástroj, který mi ho pomůže vyřešit a ideálně i s tím nástrojem umět zacházet. A to je to, s čím tady u většiny firem bojujeme, protože oni se většinou nechtějí učit ten nástroj, většinou chtějí ty lidi prostě, aby to nasadili a představují si, že to prostě i hned poběží. Tak to bohužel nefunguje. Tak. Když se dostaneme k těm operátorům, to je takový jako koncept, který si myslím, že je věc, která je strašně důležitá, aby spousta lidí pochopila, protože není závislá čistě jenom na Kubernetes. Ale celá ta myšlenka všech tady těch věcí je, že já beru znalosti, které mám jako člověk, který jsem se naučil ze správou nějaký aplikace. Vývojář se naučil, jak to má deployovat. Někdo v testech se naučil, jak to má deployovat, někdo jiný se naučil, jak se ta aplikace upgradeuje a podobně. A já se tohleto místo, abych to spal do Wiki, snažím naspat do kódu, který můžu opakovaně pouštět. V tom světě Kubernetes je to relativně jednoduchý, protože tam deployuju tím, že generuju nějaký náhodný jamly a ono se něco děje. Ale já tady tyhle věci můžu dělat krásně i na běžném Linuxu. Když se podívám na typický Linux dneska, který má systém D, který máme všichni rádi, kdo z vás nemá rád systém D? Jo, ubejvá těch lidí strašně. Tak to je jasný, to je ten zbytek, ne? To je celý ten invertovaný kruh, že jo, tady chytáš toho lva, ale bych asi neřešil. Tak. A co vlastně to k tomu směřuje, jak tohle to můžete dělat klidně Ansible normální platformě. A pokud tam máte ty služby a la systém D, tak můžete stačit používat portable services a všechny ty věci jako deployovat velmi podobně kontejnerům i na normálním jakoby systému. A myšlenka je opravdu taková, že jakmile já tady ten kód vytvořím, tak už nikdy nedělám to, že bych něco dělal manuálně, ale už i ten vývojář, že to nasazuje do vývoje, tak pouští ten operátor a ten mi to všechno řeší. Tak. Teďka se dostaneme zase zpátky trošičku k tomu, když už jsem schopný ty věci jakoby nasazovat a už těch služeb začíná mít víc, tak já bych se začal bránit tomu velikému jakoby bordelu, co se mi začne dít. Tak je to, že to první, co já začnu řešit, je to, že já mám nějakou aplikaci, se kterou komunikuju a já ji začnu vyvíjet a ona se mi začne měnit verze. A tady začne být ta správná sranda, protože já v tu chvilku musím se dostanu velmi rychle do situace, když těch služeb mám 50-60, že těch služeb budu mít těch samých více verzí víc zároveň aktivních. A je to z toho jednoduchého důvodu, že já prostě, kdybych nemohl breakovat API, tak dost často nemůžu tu službu nějak evolovat. Přidávání věcí je třeba v pořádku, do té doby nezjistíte, že vám prostě tam ten klient nahází nali do nějakých atributů a vám to rozsype data někde jinde, ale mnohem horší je změna APIčka nebo odebrání čehokoliv. A dost často se nastane to, že vy prostě nejste schopný všechny sruby, které s nějakou službou komunikují, updateovat ve stejný čas. A to většinou vede k tomu, že prostě mi ta služba běží dvakrát, tu první třeba označím jako deprecate, teda mít půl roku času na to, aby zmizela. Což znamená, jakoby tam podprahová informace je taková, že já pokud mám víc služeb, který spolu komunikují, tak já musím vidět, která s kterou. A tohle bych měl vědět jinde, než jenom v tom runtimeu. Tuhle informaci bych měl být schopný zjistit a nějak otestovat. Což zase je práce pro tu automatizaci. Ale jakmile už se dostanu do toho stavu a jsem schopný třeba zjišťovat a zajišťovat nějaký API kontrakty mezi službama, tak to začne být už jakoby zase jenom engineering problém, protože já mám dost dat, vím co s čím má komunikovat, jsem schopný si ty různý backendy, frontendy verzovat
a jsem schopný začít pomocí třeba Service Meshe a Service Discovery, který budeme trošičku mluvit, tyhle ty věci nějak řídit. Takže jakmile já už jsem schopný ty věci inventarizovat, tak jsem schopný už jakoby najít nástroj na trhu, který je schopný říct, že pokud služba potřebuje verzi 1, tak prostě jde na tady ten backend, pokud potřebuje verzi 2, tak jde někam jinam. To, co tomu reálně primárně pomáhá, je Istio, který v uvozovkách je asi teďka jedna z těch největších service meší, ještě existují Linkerd a podobné věci. Já se obecně držím Istia kvůli tomu, že mi přijde, že je největší, toho vývoje je tam nejvíc a v dnešní době projektů, který dneska vzniknou, zítra neexistují, tak je tam aspoň nějaká šance, že tady za pár let bude, když se s ním rozhodnu pracovat. Tak. Když začnu od začátku, abych jako byl velmi optimistický, tak Istio má dvě ohromné nevýhody. Jedna, ta první je, že těch služeb, které tam běží, je relativně hodně a je strašně náročný na zdroje. A druhá věc je, že se přináší nějakou nezadovolenou latenci na každý kol mezi službama. Ta latence může být v řádu jednotek milisekund, může být v řádu desítek, hodně záleží na use caseu, na tom, jak je nakonfigurovaná a co to dělá. Ale zase na druhou stranu, tím, že mi to žere ty zdroje a dává nějakou latenci, tak kdyby to bylo tohle špatně, to mě to používat nebude. Ono to přidává i spousty zajímavých věcí. A to, čím to začíná, je, že je schopný tu komunikaci udělat bezpečně a vývojáře totálně odstínit od nějakého TLS certifikátu a podobných věcí, protože to transparentně řeší za něj. To znamená, že vývojář může konečně zapomenout, že dává nějaký certifikát a já jako operation si můžu oddychnout, že ten vývojář mi do toho bude kecat, protože mi tam bude spát všechny certifikáty, které jde najde. Jak to dělá, je celkem jednoduchý. Istio funguje tak, že interceptuje veškerou komunikaci a v podstatě udělá SSL upgrade a SSL downgrade. Ta další věc, kterou mi to přináší, je, že díky tomu, že je to zabezpečený, jak tady přináší nějaké vrsty observability, to znamená, že já do toho trafiku vidím na dvou různých jakoby úrovních. Za prvý je to schopný sbírat metriky. A tím, že to interceptuje tu komunikaci, tak to sbírá zajímavé metriky. Takže já jsem schopný vidět, co s čím komunikuje, kolik mi tam jde requestů a podobných věcí. Pokud se udržuju v nějakom HTTP a restu a podobně, tak to Istio tomu opravdu rozumí, je schopný mi udělat i nějaký retráje a podobné věci a dát mi docela velký vhled do toho. Samozřejmě je tam integrovaný nějaký Kiali, který mi ukazuje, jak ten trafik reálně vypadá. Takže já pak, když už v té produkci běžím, tak vidím, co mi s čím komunikuje celkem na reálných datech. Můžu si tam trasovat nějaký jednotlivý transakce mezi službama a podobné věci. Výhoda toho, jak je to udělané, je, že je to postavené na celkem standardních technologií, které už tady existovaly předtím a není žádný velký problém se s tím naučit pracovat. Tak. A já, když už vlastně začnu tady tyhle ty věci měřit a sbírat, tak je otázka, co já bych s ním měl udělat. Teďka se dostaneme ještě k tomu víc buzzwordovskému tématu. Teďka už se dostaneme spíš víc k nějakému DevOpsu a nesmyslným agilním metodikám občas. Oni teda smyslný podle mě jsou, ale to, jak se implementuje, občas jako dost děsivý. A když se tady z vás zeptám, tahle jednoduše, předpokládám, že o DevOps jste všichni slyšeli. Je tady někdo o něm neslyšel? Fíha, super. A kdo z vás je schopný, nebo kdo si myslí, nebo je schopný, že se DevOps dá nějak měřit? Což je taková jako dost zvláštní myšlenka. Na druhou stranu, tím, že DevOps se stalo trošku jako marketingová věc, o který budeme trošičku mluvit, tak ono měřit to jde. Existují různý hnutí, existují různý metriky, tady jsou zobrazeny nějaký DORA metriky a podobně, který vám jsou schopný v uvozovkách naznačit, jak úspěšný jste v té adopci. A jsou nějaký 4 kritéria, které jsou celkem jako zajímavé, ze kterých já si můžu jakoby něco vyčíst o své organizaci. Je tady v podstatě nějaký average lead time, je tady deployment frekvenci, mean time to restore, change failure rate. Což jsou celkem jakoby zajímavé metriky, které vám jsou schopný říct, jak často nasazujete novou verzi, kolik z těch nasazeních je úspěšných a třeba, když máte nějaký problém, jak dlouho vám trvá restore té služby do toho, aby běžela v pořádku. A ono, ať to vypadá, že je to celkem triviální věc, na kterou se dívá každý, tak spousta lidí jakoby tohle to ignoruje. A jenom tady z těch údajů jste podle mě schopný vyčíst, jestli to, co jako tým děláte, jestli dává smysl, jestli to děláte dobře. Protože jenom tady z těch 4 pár jednoduchých údajů, já jsem doopravdy schopný říct, jak dlouho mi trvalo, než jsem něco naimplementoval,
než to někdo začal používat, kolikrát jsem musel spustit ten CI/CD proces, než se to konečně nareployovalo a všechny takovýhle věci. Tak. A teďka se dostaneme k tomu problému, co všechno tady tohle to má a co to jako reálně podle mě způsobilo. A co se nám děje, je, že prostě pořád typicky, když je někdo z vývoje a někdo z operations, tak ty lidi mluví úplně jiným jazykem. A do dneška je to takový, jakože co slýchávám je, že ty vývojáři nám dávají aplikace, které nefungují, vývojáři nadávají, že dostávají prostředí, který není správně nastavený, nikdo vlastně není schopný říct, kde je chyba, protože chyba je vždycky u toho druhého. Je s tím spousta srandy, ale reálně to asi jde nějak řešit. Já jsem našel tady tenhle ten krásný citát od jednoho člověka, který je v Tripwireu a myslím si, že tohle je věc, která je momentálně největší problém. Že jsme si spoustu věcí, kterými řešíme jako IT, jako inženýři, přesunuli do nějaké filozofické roviny. A tím, že je to filozofie, nebo nedej bože, něco až jako náboženského, tak je problém, že ty věci se neměřejí, ty věci se nevyhodnocujou a pak vlastně já si můžu navymýšlet úplně cokoliv. A myslím si, že je potřeba se jakoby vrátit trošičku zpátky a povědět se vlastně o tom, proč tady to DevOps máme, proč tady máme ty agilní metodiky a jak to všechno spolu souvisí. Protože ty mikroslužby a všechny ty věci ke kontejnerech jsou doopravdy jenom výstupem toho, že dneska ta doba je tak divoká, že všichni chtějí všechno psát rychle nasazovat, nepálit čat nad nesmyslama a podobně. A udělalo se kolem toho spoustu obchodu s horkou vodou. Ale reálně, když se budeme bavit o agilních metodikách, agilním vývoji softwaru, tak většina lidí to nenávidí. Já si pamatuju, když moje první setkání s Agilem a nějakým Scrumem byly hodinový stand-upy každý den, kdy jediné, co se tam nedělalo, bylo, že by se říkalo, na čem se pracuje a co je za problém, ale řešili se detaily. Což je totální antipattern, ale bohužel to takhle často dopadá. A když se člověk jako zamyslí a pak se nějaký těch agilních koučů zeptá, co to Agile je, tak dostane spoustu jakoby odpovědí. Když se jich někdo zeptá na nějaký agilní manifesto, tak zjistí, že ty lidi o tom životě neslyšeli, ale jsou odborníci, jsou certifikovaní Scrum mástři. A ono, když se člověk jako na to podívá, tak tady není nic složitýho. O čem to je? Je to jenom o tom, že chceme najít lepší způsob, jak pracovat s tím softwarem, že to chceme zlepšovat a chceme si navzájem pomáhat. A to je věc, která podle mě má i tady je napojený na InstallFest, který začínal tím, že lidi si pomáhali instalovat Linux a podobné věci. A to si myslím, že u tady těch kořenů to všechno je. To je i důvod, proč dneska je tak úspěšný open source, který je primárně založený na tom, že lidi v komunitách si pomáhají, že si vysvětlují, jak to funguje, někdo jiný opraví chybu. A všechno tohle je to dobrý, se jenom snažíme promítnout do vývoje toho softwaru dál a dále nezapomínat na to. Tady, co je ještě důležitý, na tom agilní manifesto samozřejmě pokračuje, já už jsem ho dál nedával, ale co je tady strašně důležitý, je to, že první si máte vážit těch lidí až potom těch procesů a nástrojů. To, že první je to, že já jsem schopen jakoby mezi těma lidma komunikovat a jsem schopen si na rovinu říct, že třeba něco je blbost. Nebo že prostě něco nefunguje. A to je celkem jako běžný stav, že prostě půl roku něco vyvíjíte a ono to nefunguje. Tak to prostě je prostě potřeba to zahodit a pokračovat dál, nebláznit a nesnažit se to dotlačit na sílu. Protože často funguje taková mantra, že to prostě musí být úspěch za každou cenu. To znamená, že to za každou cenu bude, ale úspěch ne. Pak, co je strašně důležitý, že chceme, aby ten software fungoval místo toho, aby byl dobře zdokumentovaný. Protože dokumentace je důležitá, ale není to ta nejdůležitější věc. Pokud budete mít dokumentaci, která je špatně, tak jste jenom vypálili čas. Pokud ty dokumentace budete mít relativně málo, ale bude k věci, tak jste schopný s tím fungovat. A krásný příklad na tady tom je, jak by se mělo komentovat zdrojový kód. Tam by nemělo být napsáno, jak to dělá tu věc, ale proč to tu věc dělá. Komentáře nevznikly k tomu, abyste v normální angličtině napsali to samé, co jste napsali v tom programovacím jazyku. Může se zdát, že jo, může to být zajímavý use case, tak pak nějaký AIčko naučit, aby generovalo Ansible z vašich komentářů, ale to asi nebyl původní use case. Pak jsou tady věci jako customer collaboration over contract origination, což je důležitý zase si uvědomit, že my se, když něco vyvíjím, tak to vyvíjím pro někoho, nebo to provozuju pro někoho.
A dost často to nemusí být zákazník, který jakoby tam jde a já od nějaký peníze. Může to být prostě franta z vedlejšího oddělení, který to používá. A já bych si měl vždycky být schopný si s ním popovídat, sednout si a zeptat se ho třeba, co jeho štve na té aplikaci, nebo proč se mu to používá blbě. A ne po něm házet nějaký SLAčko, že já jsem všechno splnil a to, že on prostě musí klikat do nějaký nový aplikace, která se načítá 5 vteřin po každém kliku, takže mě to nezajímá, protože u mě to svítí zeleně. Je to opravdu strašně důležitý si uvědomit, proč já něco dělám. A pokud to nedělám pro sebe a dělám to pro někoho jiného, tak naslouchat tomu člověku. Ono to zní triviálně, ale málo kdy se tohle to děje, což je strašně zvláštní. A pak samozřejmě ta nejdůležitější věc, která do těch agilních metodik pro ně vnesla nejvíc bordelů a přinesla takovou tu myšlenku, že je to chaos, ale on to chaos není. Prostě musím být schopný zapracovat nějaký změny. To znamená, že když mám vytvořený plán a ten plán se ukáže, že jde špatně, tak je čas upravit ten plán. Ne upravovat celý svět k tomu, aby byl srovnaný s tím plánem. Ono tohle je krásně vidět, jak je dneska moderní všechny ty věci jako Kanban a Lean a podobně. A je to vlastně vidět, když se podíváte, kde to začalo, tak v Toyotě, aby optimalizovali věc, tak vymysleli kartičky, které lepily pozděch a byli schopní s tím něco udělat. My na západě jsme vymysleli Microsoft Project. Což je podle mě tool, který napsal někdo, kdo nenávidí kohokoliv, kdo má cokoliv řídit, protože jediný, co, já nevím, jestli z vás někdo používal, nebo o tom ví. Představte si Gantovy diagramy, prostě alokujete lidi do času a jediný, co v tom děláte, je, že máte na té člověka full time, který ty grafy posune, protože pořád něco nejde podle plánu. Tady té roli se to vždycky říkalo projektový manažer a dost často nedělal nic jiného, protože na nic jiného neměl čas. A s tím vznikala taky jako spoustu. O tom si můžeme povídat trošku offline, protože mám spoustu příběhů, které asi nejsou úplně dobrý nahrávat. Tak. A kam to vlastně pokračuje, je, že já pokud se budu bavit o tom DevOpsu a tom Agileu, tak tam není nic složitýho. Jak tady tyhle ty věci dělat správně, není žádná raketová věda. Nepotřebujete na to nikoho, kdo by přišel zvenčí. Stačí se jenom pragmaticky zamyslet, když já chci udělat nějakou věc a chci, aby byla v pořádku, aby byl schopný s ní nějak pracovat dlouhodobě, tak tady mám nějakých 5 bodů, kterých je podle mě potřeba se držet. První věc je, že se snažím, abych ty cíle nebo ty věci, kam chci dojít, byly jednoduchý a byly snadno popsatelné, aby všichni, kdo na tom pracují, věděli, co mají dělat. To se taky ne vždycky stane. Ono to většinou vede k tomu, že ty cíle jsou malý a jsou iterativní. Druhá věc, na kterou se často zapomíná, je, že někdo by měl být za ty věci jakoby hodnocený a zodpovědný. A určitě by to nemělo fungovat, jak jsme si tady zvykali před 40 lety za doby komunismu, že vždycky za to můžou všichni a že je to kolektivní vina a nevina. To je věc, která nikdy nevede k úspěchu, protože jako když je to za to můžou všichni, tak se všichni tak nějak jako potrestají a jedeme dál. Důležitý je, abych věděl, že když něco nefunguje, tak půjdu za tím člověkem, řeknu mu, že to nefunguje a on díky tomu, že i za to zodpovědný, tak je schopný to opravit. Protože dokud je to vina všech, tak hold, prostě to všichni budeme opravovat a všichni se na to vykašleme. Ale nikdy nebude nikdo, kdo by si to prostě vzal za svůj cíl. A pak samozřejmě ty věci jsou důležitý, aby ty věci byly autonomní, aby ty řešení byly škálovatelné, ale tam, než se do těch problémů dostanete, tak máte spoustu času před sebou. Tak. Já když to ještě celý zjednoduším, tak o čem už tady budeme zbytek vytku věcí mluvit, a který je nejdůležitější u tady těchto témat, je, že to první, co s čím pracujete, jsou vaši lidi. Prostě lidi, kteří na tom pracují. To je ta nejdůležitější věc. Ty lidi potřebují nějakou technologii, ze kterou splní ten cíl a ideálně by tam měly existovat nějaký pravidla, které jim umožní, aby se chovali konzistentně a které nebudou vytesané do kamene, ale spíš budou sloužit jako nějaký framework, kterou tu organizaci propojí dohromady. Tak, u těch lidí je to hodně vtipný, protože moje nejčastější historka u zákazníků je, no jo, my tohle nemůžeme dělat, protože my tady máme lidi, kteří tady prostě tohle neumějí a oni jsou neelastický a oni prostě fungují po staru a všechno. A tohle vám řekne jakoby manažer. První věc, jako která mě vždycky napadla, říkám, tak ty lidi tady jsou takový, jaký vy jste si 15 let vychovávali. Ty nemůžete po nich chtít, aby začali fungovat jinak. A to je prostě takový to, že ta vina vždycky se měla dát na toho člověka, který ten problém způsobil. To je ta accountability, a teda je tam strašně důležitá.
A to je další věc, nikdy tady tyhle ty změny někdo nepodlačil ze spoda, vždycky to musí jít takoby ze zhora i ze spoda zároveň a ty lidi musí být na to připravený. Tak. To, proč se tohle všechno dělá, je samozřejmě ta automatizace a mechanizace výroby a všeho možného. A v tom IT je to velmi podobný. Vy prostě nemůžete už teďka být v situaci, že máte prostě ohromnou CI/CD pipeline a když se přirovnám k tomu autu, tak celá fabrika staví auto, aby tam Franta nakonec přišel a ručně namontoval dveře. Celkem logicky se u Franty vytvoří celkem velká fronta auta dveří a celý to nebude fungovat. Vždycky je potřeba, aby tohle to bylo propojené do jednoho celku a nějak fungovalo. Tak. Ten příběh tady k tomu je strašně jednoduchý. Nemít žádný dlouhý long-term roadmapy, přemýšlet vždycky, kam já se chci dostat v té nejbližší chvilce, co mi to přinese a moc se nekoukat, kde budu za 2-3 roky, protože to se mě nebudu vidět a ty požadavky na mě budou úplně jiný. Důležitý je spolupracovat, důležitý je být schopnej se rychle učit a být schopnej přiznat si neúspěch. To znamená, že když něco neúspěšný, zahazuju, naučím, poučím se z toho a jdu dál. Což vede k tomu, že jedna z těch věcí, kterou se člověk musí naučit přijímat, je, jak já jako někdo přijmu špatný feedback. Když mi někdo napíše, že můj pull request je úplně k ničemu, protože ten kód, co jsem napsal, je nečitelný a tohle z toho, tak moje odpověď by neměla být, že to je útok na moji osobnost a že já to tahle píšu, že tohle je to správně. A měl bych se měl zamyslet, proč ten druhý člověk nebyl schopný pochopit. Protože on to asi nenapsal kvůli tomu, že mě chce zesměšnit, ale kvůli tomu, že on ví, že za 2 roky ten kód bude spravovat a pravděpodobně asi není napsaný jako v tom s tím standardem. Tak. Tady se dostaneme k dalšímu krásnému buzzwordu jako minimal viable product, který zase by měl být postavený tím stylem, že já když něco dělám, tak já tady těma metodikama to doopravdy iteruju pomalinku. To znamená, že já doopravdy na začátku dělám něco malého, co je klidně manuální, nefunguje ideálně, ale dokáže mi, že to, co dělám, jde správným směrem a pak to vylepšu. Pak to různě stabilizuju, automatizuju operations kolem toho, přidávám všechny možné nesmysly, přidávám čtení metrik a podobně, až se dostanu do toho stavu, že je to fakt dobrý. A v tu chvilku jakoby iteruju dál a dál, ale je to o tom, že já se do toho stavu, kdy dostanu mnohem rychleji a dostanu se tam v tom stavu, že vyvinu dopravy něco, co dává smysl. Tak, protože typicky já, když dělám nějaký produkt, tak první si musím udělat nějaký design, že jo, pak musím připravit infrastrukturu pro to a všechny tady tyhle ty věci, jak to jako klasicky zdáme, postavím to tím způsobem. Dozná takovýhle způsob vývoje, že prostě než začnete něco dělat, jestli jste byli nějaký větší firmě, že první to zanalyzujete, pak si dáte požadavky, pak to možná někdo začne programovat, pak to možná někdo zjistí, jestli je to bezpečný, pak se to možná nasadí, pak se to stabilizuje, protože si zjistí, že to nefunguje. A všechny tady tyhle ty věci. Protože to kouzlo, kterým celý ten trik a o čem ty agilní metodiky jsou, je tohle. Vy ty věci děláte paralelně. A ty věci nikdy nebudou dokonalý díky tomu. Vy nebudete nikdy mít takový design všeho, nebudete mít ideálně deployovanou infrastrukturu, nebude to všechno třeba úplně bezpečný, ale bude to v nějakém stavu funkční a vy můžete jít zase o krok dál a ty jednotlivé věci vylepšovat podle toho, který vás pálej teďka. A nestanou se tam takový ty situace, co já dost často vidím, že třeba jsme byli u klientů, kteří se rozhodli, že prostě potřebují Kubernetes platformu, za nás to byl OpenShift a že je to všechno super a že do toho teda půjdou. Byli jsme tam za rok a oni ještě nic nehrábli, protože pořád psali design. A byli v té fázi, že řešili, že když budou používat Istio, jakým kdo bude zodpovědný za jednotlivý růly v Istio. A ještě v té době neměli puštěný jediný kontejner. A do té fáze, aby je pustili, se v podstatě nakonec by nikdy nedostali, protože než zjistili, že tohle doanalyzovali, tak zjistili, že všechny ty komponenty, které mají zmapované, jsou o 4 major verze dál, můžou jít na novo. A tohle je vlastně způsob, jak vy se někam můžete dostat. Ono to vypadá, že je to jakoby tragický, ale je to reálně způsob, jak to může fungovat, protože vy děláte všechny ty oblasti najednou, máte pro ně ty jednotlivý lidi a snažíte se řešit ty největší problémy a zjišťovat, jestli to opravdu to, kam jdete, je správně. Reálně to pak vypadá i tím způsobem, že to není tak, že prostě já když něco nasazuju, nějaký mikroslužby a podobně, že prostě jedu 4-5 paralelních věcí, které se mi pak sejdou u QA, ty mi začnou generovat počty issues, což najednou je strašně divný, protože já jsem se naplánoval, že je budu 3 měsíce, pak budu 2 měsíce testovat, pak nasazuju. A najednou se ukáže, že já po těch 2 měsících testování měl zase 2 měsíce vyvíjet. A s tím samozřejmě nikdo nepočítal, protože nikoho nenapadlo, že by tam nějaký chyby mohly být, že? A
A když tady tyhle ty věci já jedu jako postupně a ten QA proces dám jako součást toho developmentu, tak já v podstatě najednou začnu být schopnej celkem jako hezky fungovat. Tak a jak se tady k tomuhle z tomu dostat? Protože pro mě není cílem udělat nějakou aplikaci, která funguje napůl. Já se potřebuji dostat do toho finálního stavu. Na to existuje spousta jakoby vtipných metodik, ať to jsou nějaký jako definition of done a podobně. Ale obecně dobrý na začátku si říct, kam já bych asi tak chtěl dojít, kde bych asi tak měl být. Pak si říct, kde já jsem aktuálně. Což většinou znamená, že já chci nasadit mraky kontejnerů, ale neumím nasadit aplikaci ani Ansiblem. Tak je možná říct, že můj první krok nebude Kubernetes, ale bude to prostě automatizace. A třeba na to časem jako dojde. A být opravdu jako pragmatický a nebát se těch jednotlivých kroků, protože oni na sebe nakonec budou mít návaznost. A ve výsledku, já když půjdu tady tímhletím směrem, tak já když půjdu rovnou třeba do toho advanced topiku, kam chci jít, kde si myslím, že potřebuji být, tak já spálím rok a budu v mnohem horší situaci, než by si půl roku automatizoval a pak půl roku dělal ty kontejnery. Tak. Samozřejmě tady jsou na to nějaký jakoby vtipný metodiky, jak by to mělo fungovat. To, co je důležitý, je, pokud chcete jít nějakým takovýmhle směrem, tak tam nikdy nejdete sami. Důležitý je, aby tady fungoval nějaký coaching a ideálně ten první tým, který něco takového ukazuje v té organizaci, byl spojený třeba ze 3 lidí, kteří dělají prvně a 3 lidi, kteří to znají a fungoval tam coaching 1:1. Obecně agilní metodiky se nejdou učit na tréninkách, nejde se to učit instruktorem, je to něco, co musíte dělat s někým a co prostě se učíte dělat špatně, až to nejednou bude dobrý. Pak samozřejmě tady tyhle ty věci můžete rozhodat po organizaci, to já už proskáču docela rychle. A je to jedna z těch posledních věcí, která tady je, že tady ty věci jsou bohužel o kultuře, není to tolik o technologii. A dost často je to spojený s tím, že já musím těm lidem dát možnost, aby pochopili to, kam jdu, komunikovat s nima. A samozřejmě, co je ještě důležitý, dost často odstraňovat strach. A na tady tom spousta těch agilních věcí funguje hezky. Pro mě je na to úžasná technika, kterou strašně na to používám, kterou používám rád, jmenuje se to backcasting premortem. Předpokládám, že postmortem analýzy všichni znáte. Tohle je takový specifický cvičení, že si na začátku projektu sednete, vymyslíte si ty nejhorší scénáře, jak to může selhat, a ty všechny popíšete. Většinou to funguje k tomu, že se pak dostanete do toho, co vy doopravdy máte jakoby dělat správně a co je ten největší problém a čeho se nemusíte už bát. Zároveň to funguje tak, že když já se něčeho bojím, tak jakmile to pojmenuju, tak se toho umím zbavit. Tak. Tohle je za mě všechno. Já tady vám ještě pak jsem našel na netu, máme nějaký super knížky, které jsou zdarma, které pokud vás zajímají mikroslužby a podobně, tak si můžete načíst. A jestli je ještě pár otázek, tak vám je rád odpovím. Tak, ptejte se. Dokud můžete. Tak jo, jestli otázky nejsou, tak já tu ještě budu chvilku pobíhat, tak mě můžete když tak chytnout někde bokem, můžeme se o tom pobavit i méně než veřejně. Tak jo, díky moc. Děkujeme za přednášku.